Jako každý jiný člověk bych chtěl žít dlouhý život. Dlouhověkost má svou důležitost, ale nyní mě tohle netrápí. Chci pouze konat vůli Boží. A on mi dovolil vylézt na vrchol hory. Rozhlédl jsem se kolem sebe a viděl jsem zaslíbenou zemi. Možná se tam nedostanu s vámi, ale chci, abyste dnes večer věděli, že my jako lidstvo dospějeme do zaslíbené země. A dnes večer jsem naprosto šťastný. Nic mě netrápí. Nemám strach z žádného člověka. Mé oči spatřily slávu příchodu Pána. Den po této promluvě, 4. dubna 1968, byl Martin Luther King zavražděn v Memphisu ve státě Tennessee, když stál na balkóně motelu Lorraine. Bylo mu 39 let. Stejně jako Mojžíš spatřil zaslíbenou zemi, ale sám do ní nevstoupil. Zemi, kde všichni muži i ženy najdou své místo a svou důstojnost. Zemi míru, kde bude bratrství na prvním místě. Za tento sen zaplatil Martin Luther King svým životem. V době, kdy boj proti rasové segregaci a za občanská práva dosahoval svého vrcholu, se stal charismatickým vůdcem amerických černochů a navždy bude ikonou inspirující všechny, kdo kdekoliv na světě mají žízeň po spravedlnosti a svobodě. Jeho smrt byla pro Ameriku velkým šokem. I ti, kteří ho mezi černými kritizovali, úplně změnili svůj pohled. Protože tento člověk svými promluvami neklamal, neskrýval pravdu, opravdu obětoval svůj život. Předtím byl přijímán myšlenkový rámec, že je třeba bojovat o všechno. Co si člověk neurval, to neměl. Ale díky pochodu a promluvám Martina Luthera Kinga jsme začali chápat, co je to nenásilí. A stejně tak ani dnes si nemyslím, že je násilí správnou odpovědí. Nikdy nestratil ze zřetele horizont společného žití, které přesahuje všechny možné překážky, ať už jsou etnické, společenské, politické nebo kulturní. Protože jeho dream, jak mnozí říkají sen, ale já bych spíš řekl vize. Vize tohoto muže byla usmíření světa. Vize světa, kde každý uznává druhého jako svého bratra. Kingův sen je daleko od svého uskutečnění. Někteří říkají, sen se rozplynul, sen je zmařen. Já si myslím, že je v procesu, protože 200 let obchodu s otroky a zotročení celé populace se jen tak nedají smazat. Několik let boje nevymaže stopy, které to zanechalo v myšlení a vzpomínkách. V 17. století, krátce po usazení britských osadníků ve Spojených státech, přijeli první černoští otroci z Afriky. Byli přiváženi v nelidských podmínkách jako nějaké zboží, aby sloužili jako pracovní síla, zejména na plantážích ve Virginii. I přes oficiální zrušení otroctví v roce 1865 na území Ameriky, žila většina černochů na jihu Ameriky v bídě. Byli vyloučeni z politického života a stávali se obětmi každodenního ponižování skrze segregaci. Tato situace trvala až do 50. let 20. století. Bylo zde hodně rasismu. Bílí a černí spolu nechodili do kostela ani do školy. Nenavštěvovali se. Nemohli jsme vejít stejnými dveřmi do obchodu.
Bílí vstupovali předními dveřmi a my jsme museli obejít budovu a vstoupit zadními dveřmi. Nesměli jsme pít vodu ze stejné fontánky. Rasová segregace existovala i v dopravě. Podle zákona státu Alabama byla přední místa autobusu rezervována bílým, zatímco černí byli posláni do zadní části vozidla. Střední část mohli využít v případě, že tam žádný bílý neseděl. V opačném případě byli černí povinni buď uvolnit své místo a sednout si na místa, která jim byla určena, anebo opustit autobus. 1. prosince 1955 nastává obrat v boji za rovnoprávnost bílých a černých, když jedna černá žena, Rosa Parks, nastupuje do autobusu a odmítá uvolnit své místo bílému. Je ihned zadržena a obviněna z narušování veřejného pořádku a z přestoupení místního zákona. Je zadržena a v tomto momentě se dávají události, které už byly tak trochu připraveny do pohybu. Většinou se neví, že právě ženy spustily tyto události tím, že slyšeli svými pastory. Hlavně za Ralphem Abernathy, přítelem Kinga. A právě Ralph Abernathy šel za Martinem Lutherem Kingem, aby se připojil k tomuto hnutí. Je to poslední kapka, která způsobí, že se některé černé ženy a muži z tohoto města odhodlají navrhnout a vůbec si představit uskutečnění bojkotu, který začal 5. prosince. V okamžiku, kdy přicházejí za ním, ještě velice mladý, ale vidí ho schopnosti a intelektuální kompetenci, ale také jeho angažovanost. Nakonec bojkot autobusu způsobí, že se Martin Luther King vynoří jako vůdce a stane se hlasem těch bez hlasu. Martin Luther King je narozen 15. května 1929 v Atlantě ve Spojených státech. Pochází z rodiny pastora evangelikálního baptistického vyznání. Poté, co absolvoval školy s vynikajícím prospěchem, získá licenciát z teologie v Pensylvánii a doktorát na univerzitě v Bostonu. V roce 1954 se stane pastorem v Montgomery ve státě Alabama. Rok předtím si bere za manželku Coretu Scottovou, studentku hudby, se kterou budou mít 4 děti. Na Martina Luthera Kinga má výrazný vliv odkaz černé církve, ve které se černí lidé stotožňují s lidem Izraele trpícím v egyptském otroctví a vítají dobrou zprávu o Bohu osvoboditeli. V průběhu svých studií se detailně zabývá Gandhim a jeho teorií nenásilného boje a pasivní rezistence za lidská práva. Teorií, kterou využije na své cestě boje proti nespravedlnosti a nerovnosti, jejichž oběťmi byli černí Američané. Je třeba si uvědomit, že když podchází k důležitým momentům boje za občanská práva na konci 50. a po celá léta 60., jeho účastníci ještě nejsou příliš vzdáleni v čase od působení Gandhiho v boji za svobodu Indie. Gandhi byl zavražděn v roce 1948, 20 let před Martinem Lutherem Kingem. A tak boj Indů velmi poznamenal velkou část světa, zejména utlačované lidi po celém světě, a měl také vliv na černé Američany. A potom sice stále nezapomínal na Gandhiho, ale stále více a více citoval evangelium. A zvláště kapitolu 5 Matoušova evangelia s jejím důrazem na lásku k nepřátelům a na odpuštění nepřátelům. Protože Martin Luther King, který byl v symbioze s vlastním lidem, dobře věděl, že jde o odkazy, které budou hovořit k jeho lidu. Nakonec mnohem více než příklad přicházející odjinud z Indie. Evangeliu nachází a především ve svědectví Ježíše vše, co je potřeba pro duchovní podporu v jejich zápasu. Tak to hodlá zdůraznit Gandhiho strategii, a tehdy říká, Gandhi dodal metodu, Kristus základ. Opravdu věřím, že by Martin Luther King nemohl vést tyto akce, kdyby nebyl plný boží přítomnosti a vnitřní vize osoby Ježíše a jeho jednání.
dire de la vision intérieure de la personne de Jésus et de l'action de Jésus. Ale také věřím, že by hnutí nebylo úspěšné, i když samozřejmě poté následovaly jisté horské konce. Kdyby všichni ti, kteří nenásilně bojovali na straně Martina Luthera Kinga, sami plně nevycházeli z této spirituality. Jednoho večera, když se vrátil domů, má zvláštní zkušenost, která se stává základem pro jeho další angažovanost. Jednoho večera v lednu 1956 se King po XT zúčastnil a předsedal jedné z těch schůzí, při kterých všichni chtěli obnovit své síly a vrátil se pozdě domů. Uprostřed noci zvoní telefon. On jej zvedne a slyší hlas, který mu říká, že jestli do 3 dnů neopustí město, může se rozloučit se svou ženou a se svými dětmi. Úzkost stoupá, jde si dělat kávu do kuchyně a pokouší se všechno uspořádat. Rozhodne se ke gestu, které je tak jednoduché a tak náročné. Modlitba. Modlí se a říká, pane, slyš můj hlas, jsem na konci sil, už dál nemůžu. Zítra musím znovu mluvit před lidmi. A pokud budu v tomto stavu, tak to nedopadne dobře. Protože jako vůdce musí ukazovat, že věří tomu, co říká, a dodávat odvahu ostatním. Stejně, jako je síla nakažlivá, stejně tak může být nakažlivá i slabost. Takže se takto modlí, předkládá to Bohu, sám ve své kuchyni, modlí se za dar síly. Později bude vzpomínat, že slyšel hlas, který mu řekl, Martine Luthere, zdvihni svůj hlas za právo, spravedlnost a pravdu a já tě neopustím. Předtím tam byl jako člověk s těžkou zodpovědností, který možná nebyl daleko od toho vzdát to. Poté je zde člověk, který drží pozici, člověk, který nepovolí. A když o několik dnů později někdo nastraší do jeho blízkosti bombu, je prvním, kdo zmírňuje napětí a říká, ne, my do koloběhu násilí nevstoupíme. Tyto anonymní výhrušky smrti byly jenom kapkou vody v moři násilí. Komunita černých obyvatel trpěla denně ponižování a rasistické projevy. Vraždy černochů nebyly policií vyšetřovány, což posilovalo už tak silně zakotvený pocit nespravedlnosti. Ale napětí vzrostlo ještě více, když při bombovém atentátu v jednom kostele zahynuly 4 nevinné malé dívky. Tváří v tvář tomuto stupňování násilí se rozhodl nastavit i druhou tvář. Myslím, že nenásilnost to je nejprve duch a teprve se potom projevuje strategii. A u Kinga, stejně jako u Gandhiho, je to duch na úplně prvním místě. V každém případě Kinga s toho s má dalšími, kteří znají metody násilných akcí, vede nebo se připojuje k jiným velkým akcím. Martin Luther King chodil od města k městu a kázal a doporučoval nenásilí. Lidé začali naslouchat a říkali si, má pravdu. Většina lidí na jihu jsou baptisté, chodí do kostela, věříme v Boha. A nikdy jsme v kostele neslyšeli o tom, že by násilí bylo dobré, jenom to, že je špatné pro všechny. Nikdy nesmíme zapomínat, že tomu předcházejí hodiny strávené v modlitbě, zpěvu, meditaci, kostelech. Může to být ve společenství nebo individuálně doma u sebe. Vždycky je zde tato práce, která je moc důležitá. A pak je zde také otázka, je ten druhý nepřítelem, kterého je třeba porazit, anebo je to jen zaslepený bratr? To není vůbec to samé, protože pokud je to jen zaslepený bratr, mluvím zde o bílých, kteří podporují segregaci, pak to znamená, že je vlastně postižen segregací stejně jako černý, protože segregace křiví jeho pohled na svět, jeho pohled na druhé. Takže to, proti čemu musíme bojovat, je to, co křiví pohled toho druhého,
který prosazuje segregaci a co nutí Černochy i ty, kdo jim segregaci nařizují, věřit, že jsou méně cení. Když dojde k agresi, když tam někdo útočí, tak moje přirozená reakce je také agrese. Musím zareagovat. Když mi někdo stoupne na nohu, je přece normální, že to tak nenechám a něco řeknu. Jsou tři možnosti, co udělat. Buď to oplatím agresí, tedy když mi někdo něco udělá, tak já mu to oplatím stejným způsobem. Ale tato agrese roste. Druhá možnost je, že agresi přejdu. Když je třeba je ten druhý silnější, nebo nemám chuť reagovat, a nebo je to můj způsob, jak jednám. Když mi někdo něco udělá a já zůstanu v klidu, nic neudělám, přejdu to. Ale když to udělám, postupně se agrese ve mně mění v depresi. Když pořád přijímám rány a nereaguji, prostě to přecházím, stanu se depresivní, budu ztrácet energii. Je velmi zajímavé, co Martin Luther King viděl ve své zemi u barevných lidí, protože oni pořád také přecházeli. Viděl, že ztráceli důstojnost, protože nereagovali. Cestou, jak z toho vyjít, je to, co nazýváme benigní, neboli nezhoubnou agresí. Znamená to, že druhého nijak zasáhnu, ale způsobem, který mu umožňuje existovat. Například, když mě někdo udeří do levé tváře, nastaví mu pravou. A když mě někdo bere plášť, dá mu i košili. Udělám mu něco, co převyšuje zlo a ukazuje moji důstojnost a moji dobrotu. A potom může reagovat i ten druhý. Ten druhý není nepřítel, ale bratr. Je třeba mu to dát poznat, ale odhalit mu to v boji skrze jistý druh odporu vůči němu. Ale bude velmi důležité přesto všechno objevit, že druhý má stejnou hodnotu jako já. Je v tom tedy hodně práce. Nejen strategické, jak bych nazval, opukujeme toto nebo tamto, uspořádáme pochod, ale také něco, co bych nazval duchovní práce. Byli to muži, kteří přesvědčili Kinga, že pokud mají být aktivisté schopni čelit násilí, které bylo proti ním vyvíjeno, je třeba, aby byli v tomto směru vyškoleni. Vznikly tady formační stáže, když byla opět přítomná silná duchovní dimenze. Zvláště pokud se konali v černovských kostelech a na těchto stážích se učili disciplinovanosti, aby se nenechali ovládnout hněvem, nenávistí nebo strachem, pokud byla proti ním vyvíjena agrese. Můžeme říct, že Ježíš byl veliká nenásilí, to je jasné. Nikdy nechtěl nikoho zničit, nechtěl nikoho nutit, co dělat, nechával lidem svobodu rozhodnout se, jestli chtějí věřit. Nenásilí je veliká svoboda, touha, aby druhý měl opravdu svobodu říct, co chce, a věřit, čemu chce. A toto je další bod nenásilí. A toto je další bod nenásilí, který je pro nás možná obtížnější. Je to utrpení důstojně prožívané, které má schopnost očišťovat. Je to hodně delikátní, ale je to tak. V roce 1964 podepisuje prezident Johnson tzv. Civil Rights Act, zákon, který ukončuje rasovou segregaci. Navzdory tomu stát Alabama nadále blokuje zápis černochů na volební seznamy. Martin Luther King, který dostal v roce 1964 Nobelovu cenu míru, vyzývá k pochodu, který by manifestanty vedl ze Selmy do Montgomery, kde sídlí místní vláda. První pokus se uskutečňuje 7. března 1965. Končí naprostým neúspěchem. Po zásahu místní policie je zraněno několik demonstrantů. Tyto události znepokojí celou zemi. 21. března je uspořádán nový pochod, který potrvá několik dní. Mary Odoms pochází z Monrovie v Alabamě. V dětství se účastnila pochodu v Selmě se svojí rodinou.
Moje rodina slyšela o tom pochodu. Místo, kde jsme bydleli, bylo malé faramářské město, kde se všichni potkávali v kostele a tam o tom všichni mluvili. Každý, kdo mohl, chtěl jít. Mělo se jet auty, autobusy a někteří chtěli jít pěšky. Ale každý, kdo byl aspoň trochu zdravý a mladý, se připojil. Tak šli moji rodiče a někteří moji bratři a sestry. Bylo nás 9 dětí a jenom 7 z nás se zúčastnilo pochodu. Všichni jsme měli, zdá se mi, strach. I dospělí se báli, protože jsme nevěděli, co se bude dít a nikdy. A byl zde samozřejmě Ku Klux Klan a další rasistické organizace, které vystupovaly proti pochodu a chtěli mu zabránit. Pokoušeli se po cestě napadat lidi, byli je a tak dále. Je moc důležité, aby dnešní mladí lidé toto všechno slyšeli, aby věděli, čím jsme si museli projít, aby věděli, že Afroameričané v USA bojovali za právo volit. Za právo chodit do školy s ostatními dětmi z jiných národů. Právo chodit do kostela své volby. Právo studovat na univerzitě. Předtím jsme nic z toho neměli. Žádnou z těchto možností. A nic jsme s tím nemohli dělat. Na to všechno myslím, když jdu volit. Guadeloupe, francouzský zámořský region, se nachází v Antilách a čítá přibližně 400 tisíc obyvatel, z nich jsou 4/5 potomci otroků. U příležitosti 50. výročí atentátu na Martina Luthera Kinga zorganizovala asociace Agape Guadeloupe konferenci pod názvem Společně budujme guadeloupskou společnost. Měla ukázat, jak je odkaz Martina Luthera Kinga inspirativní a aktuální v konkrétní situaci postotrokářské společnosti. Myšlenka zorganizovat tuto konferenci vychází z toho, že Martin Luther King je symbolickou osobností. Jednak proto, že je černoch, také proto, že je křesťan. A také, že je to člověk, jež přinesl sen, se kterým se mnoho Antilanů, obzvláště Guadeloupanů, identifikuje. Je potřeba vědět, že Guadeloupe je bývalá kolonie, francouzský departement s minulostí obchodu s otroky a kolonizace. Problematika identity, rasy a rasismu je u nás velice důležitá. Jsou dvě věci, které sdílím s Martinem Lutherem Kingem. Je to především tato univerzální dimenze poselství Evangelia. Říká, že v křesťanství je široký univerzalismus, který nám umožňuje odmítnout rasismus jak v teoretické, tak v praktické rovině. Další věc, kterou s tím sdílím, je láska ke své zemi. K zemi, jejíž paměť je zraněná, jejíž identita trpí. Tudíž pracuji na uzdravení vzpomínek a také na uklidnění vzpomínek, na usmíření. Psychosociologická traumata, pocházející z doby otrokářství a obchodu s otroky, nejsou setřena a nadále formují vztahy a narušují identitu. Zločinnost je vysoká, počet vražd a domácího násilí nepřestává růst. Nezaměstnanost se blíží k 30% a mezi mladými dokonce k 50%. Pro nápravu a vybudování Guadeloupe zítřka
Je nezbytné dát slovo všem a navodit atmosféru naslouchání, příznivou pro dialog. Budoucnost Karibiku a Střední Ameriky musí být zakotvena v uskutečňování vhodných inovativních strategií, využívajících místní lidi a zdroje. Guadeloupe je skutečně departement plný násilí, které často plní první stránky novin. Myslím, že výchova k nenásilí, jak v rovině individuální, tak v rovině politické, je dnes naprosto zásadní. Potřebujeme to, jelikož na Guadeloupe jsme čím dál víc individualističtí, čím dál víc oddělení. Naše komunity žijí v míru, ale pouze proto, že se nesetkávají. Odkaz Martina Luthera Kinga má tedy větší smysl pro nás, než pro Afroameričany. Musíme používat nenásilí a musíme se setkávat. Musíme udělat všechno pro vybudování společnosti, která nebude upřednostňovat násilí. A musíme to udělat pomocí prostředků, které jsou čestné, dobré a mírné. Působím v několika kampaních nebo organizacích, se kterými projíždíme zemi, abychom říkali ne násilí, ne drogám a také ne ponižujícímu jednání k ženám. Je to velice konkrétní. Toto nenásilí není pro mě jenom filozofická otázka. Snažím se zastavovat nebo brzdit násilí tak, aby bylo čím dál tím víc mladých lidí, kteří si dokáží představit a vyrůstat na Guadeloupe bez násilí. Podle Martina Luthera Kinga, pokud chceme dosáhnout míru, musíme používat pokojné prostředky. Často vidím také na Guadeloupe, že chceme dojít k pokojnému cíli, ale myslíme si, že prostředky musí být násilné. Použijeme zbraně. Když se dobře rozhlédneme okolo sebe, co vidíme? Že násilí nepřestává, plodí stále nové násilí. Protože děti, které ztratili otce nebo matku, nebo ženy, které ztratili své děti, nesou v sobě zranění. Měli bychom vychovávat s láskou. Vychovávat a předávat s láskou, která je v nás, pro nás a pro druhé. Protože pokud jsme sami nenásilní, pokud se umíme ovládat, budeme mít lepší vztahy s druhými, bez násilí. Potřebujeme smíření, ať už je to v páru, v běžném životě. Všude je třeba si být blízcí, zbližovat se, naslouchat si a rozumět si. Je třeba se dívat na sebe a prosit o odpuštění, když je to potřeba. Velikost země nezáleží na její rozloze, ale na srdcích jejich obyvatel. Říká se, že máme šlechetná srdce. Byl bych moc rád, kdyby tato ušlechtilost mohla vyústit ve smíření. Slovo Martina Luthera Kinga, které mě nejvíc inspiruje, je: musíme všichni žít spolu jako bratři, jinak všichni zahyneme jako idioti. Myslím, že toto je pravé poselství jednoty a bratrství, které je i dnes aktuální. Z Evangelia podle svatého Matouše. Já však vám pravím, milujte své nepřátele a modlete se za ty, kdo vás pronásledují, abyste byli syny nebeského Otce. Pane, děkujeme ti za tyto muže a ženy, kteří pracují pro šíření nenásilí na Guadeloupe, ve Spojených státech a kdekoliv jinde na světě. Prosíme tě za pokoj v našich srdcích, která se tak často bouří kvůli nespravedlnosti. Prosíme tě o milost setkání a dialogu. Veď nás svým svatým duchem, abychom se dokázali osobně i společně angažovat za nenásilí v našem světě, aby se sen Martina Luthera Kinga mohl uskutečnit a my všichni mohli být bratry. Saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.
Shining is the sun.